mě to zahrádkaření totiž přijde jako společensky obrovský. A zkusím si to proč. Jo. A možná to jako moc obšírný. Ale já jsem se právě připravoval ráno. 1993, já jsem studoval v Holandsku a byli jsme tam na praxi v rámci toho vzdělávacího programu u jedné korporace, která vyráběla šunku a salámy. A měli jsme tam za úkol s jedním americkým spolužákem připravit marketingový plán pro vstup do České republiky tenkrát a na slovenský trh. Tak jsme to analyzovali a vlastně naším závěrem bylo, že to nedoporučujeme, protože si tady každý pěstuje a chová svý jídlo. Jo, tenkrát, to byl ten závěr. 93. Tím si myslel, že se tady nebudou prodávat šunky. 1993 prostě jako nedoporučujeme, protože to jako nejde. Všichni Češi si tak uměj... je fakt, že moje mamka taky vyrostla na domácích salámech, který vysely u dědy na štangli v garáži a prostě se chodil odřezat. To bylo mý dětství, že jo? Jsme měli všichni králiky, husy, slepice, prasata, teda my jsme osobně neměli, ale prostě sousedi, jako bylo to úplně normální, každý měl zahrádku, že jo? Prostě zahrádka byla úplně normální, žádný tuje, jezírka, a lehátka a drinky. Jsou prostě užitečný, že jo? No, přesně. Políčko. No, a teď si vem, to byl 93. rok. Pak uběhlo pár let, hromada peněz se nalila do reklamy, že já jsem dělal 8 let v korporátním marketingu, tak o tom něco malinko vím. Stydím právě. Máme podobnou minulost. No, a vím tím pádem i, co to s člověkem dovede udělat. Jo? Jak jsme se nechali zblbnout, tak jsme najednou věřili, že je to kupovaný, tak je to lepší. Je to lepší, je to pohodlnější a vlastně by to mělo být pohodlnější, protože práce je vlastně jako nepříjemná věc, což je taky jeden z největších bludů. No a najednou se stalo to, že ty užiteční zahrádky byly plný těch tůjí a jezírek a těch lehátek a drinky prostě. Že jak říká Katka Vrahníková, právě ideálem nás dneska je líný člověk u bazénu. Že? Když se podíváš do reklam, tak tam prostě vidíš, ideál je opravdu jako ležet u bazénu. No. Zajímavý termín, já jsem narazil, teďka píšu právě knížku o těch souvislostech, tak jsem toho plnej. Rakouský filozof Ivan Ilíč se jmenoval, tak ten, myslím, přišel s termínem komodifikace a modernizace chudoby. Jo. Komodifikace je převod toho, co si lidi dělají sami, své pomocí, nebo sousedskou výpomocí, nebo dobrovolnictvím, do finanční sféry, že se to znamená, že se vlastně jako nějak pomocí reklamy, PR a různých jiných nástrojů postaráš o to, že ty lidi uvěřejí, že je lepší si ty věci koupit, než že by si je dělali sami. A co se pak stane, je, že ty začneš být závislá na těch obchodech a jiných prostě výrobcích, protože už to vlastně neumíš. Ty už si neumíš vypěstovat to jídlo, ty už si neumíš upít chleba, opravit oblečení, postavit barák, takže už musíš vlastně si to jít koupit. Čím víc si to musíš jít koupit, tím víc musíš vydělávat a tím spíš seš v tom bludným kruhu vydělávání, kdy se ti ten život smrskne na víkend a takový ty kdo má sílu, tak na večer ještě možná. No. A mně ti přijde právě, že zahrádkaření je jedna z takových velmi elegantních a velmi jednoduchých cest, jak se vrátit k některým z těch dovedností, že? A máš okamžitou zpětnou vazbu krásnou. Že? Hlavně tady to má fakt tradici. Jo? To není jenom za socialismu, ale já jsem třeba letos si konečně přečetla Karla Čepka Zahrádkářský rok a vlastně jako to je aktuální. Takže počkej, to musíš si dostaneme, Karel Čepek. Že u nás to je předávaný prostě po generace už, no. I to městský zahradničení. A co teprve to venkovský, že jo, prostě rolnice a tak. A tohle mi pomohla uvědomit si Lucka Sohová, nevím, jestli jsem ti... Jo, posílala jsem to video, jsem to sdílala taky. Která vlastně, ten její příběh ve zkratce je o tom, že ona se přestěhovala do Holandska, teď tam právě začala vyprávět o té naší tradici a vlastně zjistila, jak velký to tady je. A jestli se dívala na ten její TEDx, tak ona tam hezky mluví o tom, že ideálem českého zahradníka je Přemek Podlaha, takový jako guru. A proto je to takový, jaký to je, že je to takový, jako taková ta, že penzisti a taková ta dřina, je to takový prostě... Ty tepláky. Nemá tepláky, no.
nemá to nějak moc jako šmenc. A pak říkala, že ve Spojených státech je tím guruem, nevím, jestli ještě dneska, ale Michelle Obamová, že to má prostě jiný šmenc. Jinou prestiž. Tak, yes. No a teď já jsem zazděl na tebe a teď ty nejseš prostě Přemek Podlaha, ty prostě máš ten šmenc. A říkal jsem si, kdyby se nám jako prostě nějak podařilo s tvojí pomocí a s pomocí Lucky Sovový, já nevím, kdo ještě tady jako z té nové generace jako zahradníků je, se k té tradici nějak vrátit, nějak na to navázat, protože opravdu to je tady, že jo, to prostě jako není nic, co prostě vymýšlíme. A tohle normálně je fakt jako naprosto nejčtivější kniha o zahrádkaření, co já jsem a pár jsem jako to jako přečet. Ani nevím já vlastně. No, to je na tom to nejlepší. No, takže pojďme možná jenom jako v kostce, přestože tady to je, ale ne všichni umějí číst už dneska v době Facebooku. A chceš slyšet co, jak jsem se dostala k zahrádkaření, nebo jak vznikla ta knížka, nebo k zahrádkaření, to všechno. Jak se dostala, možná pojďme, jak se dostala k zahrádkaření. Jako to může být buď krátký příběh, anebo trošku delší, tak já udělám nějaký kompromis. Jo. Ten další příběh je, že já jsem holka z malého města, ale moje rodiče byly narozený oba dva na vesnici. To znamená, vždycky jsme měli ty babičky, kam se jezdilo na víkend, a ty měli nejen zahrádku, ale ještě dokonce i políčko a záhumenku. A já jsem vlastně v tom jako vyrůstala, ale to ještě neznamená, že jsem měla k zahrádce nějaký jako pozitivní vztah, jo? Protože o tom vlastně ta Lucka Sobová v tom, na tom TEDxu mluvila taky, jo? Že taky jsem si prošla fází, kdy musí se jít na pole, prostě musí se to tam udělat, jdete děti taky a budete pomáhat, nebo nás aspoň nerušte. A my jsme chtěli být doma před televizí, že jo. Prostě. Jo, tohle si myslím, že hodně z nás si zažilo, víš, ale na druhou stranu, když se tam šlo v partě, když jsme tam šli, ještě s bráchou, sestřenice, bratanec, my jsme byli podobného stáří, tak vždycky tam byla zábava, jo. A jako nevím, co jsme na tom poli už přesně dělali, tam nebyly žádný trampolíny, tam nebylo žádný pískoviště, žádný interaktivní prvky, aby se tam mohli děti hrát, ale prostě, jak jsme tam šli jako parta, vždycky to bylo nějakým způsobem zábavný. A tohle se mi nějak jako zarývá asi jako podvědomě prostě do mozku, a i když jsem si vždycky říkala, já takhle nedopadnu, prostě nebudu mít jako plantáže, naši moje rodiče zahradu, jo, a v létě, že byla sezóna, tak rajčata, aby jsme se trošku přivydělali a mohli jsme pak jít třeba na Duvču. Tohle mě, můžu tě do toho skočit, to mě vlastně zaujalo, vaši teda z toho nevypadne, ty se nenechali z toho. Ale odešli do města, protože právě jako v nějaký svý, jako v nějaký éře svýho života chtěli to pohodlí toho města. Takže taky, jako jo, takže taky odešli do paneláku, protože hlavně mamka, myslím, že toho měla hodně jako plný zuby potom mládí, kdy děda měl i zvířata, jo, takže měl prasata, i dokonce bejka, takže měli fakt velký pole, aby měli to krmivo pro ty zvířata, víš. Takže fakt to byla velká jako dřina a chtěla si o to odpočinout, chtěla jako o své pohodlí a chtěli do paneláku. Já jsem se narodila už v paneláku, no, takže já jsem se cítila jako městská holka. Ale jezdívali jsme na víkendy k té babičce a tam prostě ta dřina pořád byla, protože se muselo pomoct té babičce s dědou, ty to byla pořádně teda. Jo, takže děda s babičkou nevypadly. Ty z toho nevypadly, naši z toho na chvilku vypadly, ale potom v nějaký fázi zjistili, že vlastně jenom ten panelák taky není ono. A pořídili si v té vesnici, odkud moje rodiče jsou, oni jsou barva stejné vesnice, tak se tam pořídili jako chalupu, když tam začneme jezdit na chalupu. No a v té chalupě už byla velká zahrada. No tak co s tou zahradou, že jo? Tak jako táta tam nejdřív postavil bazén, teda, pozor. Pak tam postavil tenisový kurt, pozor, jo. Ale pak se tam začaly taky dávat brambory. A můžeš mi tak zhruba říct, co tohle bylo za rok? Tenisový kurt, bazén a brambory. Mohlo být nějakých třeba 10 let plus minus, takže 90. leta. To je co ty říkáš, no. V 90. letech to bylo to. A kdy se teda začal vracet? Jakože chápu tenisový kurt, chápu bazén. Ale současně ta zahrada byla dost velká, aby se tam vešlo tohle všechno. Jo, i ty brambory se tam vešly, všechno. Jo. Dobře. No, a pořád tam bylo v pozadí to pole u té babičky, kam se jezdilo prostě vždycky jako na ty brambory a ten burgán a sena byly a obilí. Takže to bylo taky pořád. No. Dobrý, tak zpátky k tomu. Takže jako já jsem z toho úplně jako nikdy nevypadla, pořád tam někde kolem mě bylo, ty zahrádkáři a to plahočení na té vesnici, ale jako já jsem měla pocit, že mě se toho ale nikdy nebude týkat. A další věc je, že i vlastně to, co nám říkají rodiče, to, co nám říká škola, bylo
studuj, ať se tě to netýká. Protože ten ideál toho pohodlí u toho bazénu, tak toho docílíš jenom, když budeš mít nějakou dobrou, dobře placenou práci. A tu budeš mít, když vystuduješ. A ideálně jdi do města, protože tam jsou ty pracovní příležitosti. A čím větší město, tím víc příležitostí. A vlastně tímhle tak nějak... Všimla jsi dobrá, rovná se dobře placená. No, no, jasně, dobře placená. Takhle myšlené. Vůbec nemusí být dobrá. Vůbec nemusí může být, být hodně nepřinešná. Ano, ano. Jestli tě to baví, to taky někoho nezajímá. No. Ale jaký to má dopad na společnost a užitečnost tý práce, tak to už... Jo. Už to jsem v 90. letech neřešil. Prostě. No, tak jsem byla slušně vychovaná dcerka, tak jsem poslouchala, studovala, učila se, šla jsem na školu. No, pak jsem si našla tu dobrou práci. A vlastně teď už to jako... Psala jsem do Kosmopolitanu. No, psala jsem do Kosmopolitanu, tam jsem dělala 4 roky. A předtím v novinách, ale jako jo, ono to bylo zábavný období, svým způsobem taky, jo. Jako nemůžu říct, že bych na to nespomínala ráda. Ale jako cítila jsem, že jestli tohle je ten život, na který jsem se do svých 25 do konce výšky připravovala, jestli tohle je to ono, tak vlastně mi to jako úplně neuspokuje. A dokonce mě to svým způsobem i možná i zdravotně škodí, jo? Protože z holky, která byla úplně zdravá, jsem začala být taková jako vždycky na jaře nemocná, na podzim nemocná, a pínky v obličeji, unavená, jo, nějaký kila navíc, prostě jako ne, ani jsem se vlastně necítila úplně dobře. Jo. Ani fyzicky, ani psychicky a nejšťastnější jsem byla, když jsem z toho vypadla. Jasně. Když jsem odjela někam do přírody, vzala jsem si tadisky a vlastně jsme... Dobrý, že jsi z toho dokázala všechno. No. No ale jako taky to trvalo, jo, nějaký rok. To nebylo, že bych luskla prstem, došlo mi to vůbec. Jako docela jsem měla takový období neúplně šťastný, no, když jsem nevěděla vůbec, co se sebou, jak dál, jestli v tomhle pokračovat a vyřeší to nějaká jiná dobrá práce, nebo... Nevím, no. Tak to bylo takový období hledání a přišly ještě nějaké osobní věci další, do toho se zamotali a nakonec vlastně jsme se s mužem ocitli situaci, jsme si řekli, ale té Prahy bylo dost. Asi úplně jako nás to úplně nenadchlo. A konec konců, když to naše městečko, ze kterého my pocházíme, Louny, teď to je kousek do Prahy, tak když tak se může nějak dojíždět. No. Prostě a vrátíme se k rodině zase blíž. A vrátili jsme se zase do toho mýho paneláku, kde jsem vyrůstala. A to vám bylo kolik zhruba? 28, 29. Asi tak, no. No, před 30 to bylo určitě. Byla jsem těhotná a už se dostáváme k knížce. Jo, takže moje zaměstnání bylo psaní do časopisu, prostě psaní, celý život mě to baví. Jak od dětství jsem chtěla být spisovatelka. A najednou jsem na mateřský, kdy se ti otvírá spousta volného času, ale na druhou stranu zase ten čas, jako nemůžeš si dělat úplně co chceš, protože prostě máš s sebou to dítě a o to se staráš, chceš pro něj to nejlepší, to znamená prostě jako má to nějaké omezení, jo? Ten tvůj volný čas, který máš. Musíš to stihnout večer, abys vykoupala, dal spát a tak dále. Byl nějakých pravidelných intervalek, mohl kojit a přebalovat a tak dále. Takže jsem si říkala, tak jak to jako teď naplnit, to nový životní období. A došlo mi, že vlastně jsem ráda venku, že mě baví být v přírodě, že vlastně mě baví něco užitečného dělat. Už mě nebavilo být v přírodě ve smyslu jenom jít si zaběhat nebo jít se projet na kole. A něco jako dělat, víš. To je taky zajímavý, člověče. Jsem si všiml, že taky jsem mýval v období, kdy se šlo na kolo, šlo na brusle, šlo se něco jako jenom... A to byla ta předfáze, víš. No. Já si myslím, že přesto jsem se k tomu dostala, že jsem zjistila, že se mi líbí venku. A pak už mi to nestačilo, už jsem měla být venku a ještě, aby to něco přinášelo. Aby to bylo k něčemu, že jo? Aby to bylo k něčemu, no. Takže já jsem se mohla jít chodit procházet s kočárkem po městě, nebo naložit kočárek do auta, nebo to jsem ještě nezděla autem, tak do vlaku a dojet si na nějaký hezký výlet do lesa s kočárkem. Ale furt to bylo taky moc jako jednoúčelový, víš, jako ty jednorázový plínky. Prostě mi to jako nestačilo. Aha. Takže jsem si říkala, no a tak my vlastně máme to políčko v té rodině, tam se jako nehospodaří, protože ty babičky už jsou fakt starý. Už jako to tam zarůstá trávu, teď se neustále jako dohadujeme, kdo to tam poseká se. Jo, babička už to nezvládá, to dělat nebudu, vy mladý, jo, vaše to je, máš pozemek to je, tak si to přijďte posekat. A pak já jsem si říkala, proč tam má růst jenom tráva? Když by tam mohly růst třeba, protože to jsme pořád, jo, tak přišlo období prvních příkrmů pro dítě.
sežeň mi biobrambory, sežeň mi biomrkev, jo. Furt manžel nějaký objednávky, v Louně se to nedalo sehnat, tak by to vozil z Prahy a už to měl nějaký plný zuby. A můžu otázku, no. Proč bio? Proč, jak bio? Jak tě napadlo bio vůbec? Ale, no. Teď jsem od Hanky Zenemonový slyšel, že 1% všech potravin, který že je samozřejmě hromada ze zahrádek a tak dále, ale to co se prodá prostě na maloobchodním trhu s potravinama, tak jen 1% jsou biopotraviny. Takže to vlastně nikdo nekupuje, prostě úplně neexistuje. Jak tě to napadlo? Proč bio? Proč bio? Ale to ani vlastně nedokážu říct moji cestu jako k biopotravinám, ale je to zase přes to moje vnímání přírody, že ji mám ráda a asi a vlastně i ta novinářská profese, že jsem psala nějaký články výživo, nevím, už teď znovu a tak dále. To už bylo předtím, to už na tohle už jsem najela v Praze, že jsme začali kupovat biopotraviny, farmářské trhy. Vozila jsem si z domova tu domácí zeleninu a tak a přišlo mi to jako přirozený. Mm-hmm. Vůbec jsem nepřemýšlela o tom, že bych jako pro to dítě neměla chtít to nejlepší a jestliže to nejlepší jsou potraviny, které vyrůstají v souladu s přírodou bez nějakých zbytečných chemických zátěže a další ekologické stopy, tak to bylo jasný. No. Ale sežím to tady na malém městě. Jako, jasně. Tak složitě. Takže všeli, jak jsme to tak, ale pro mě bio je i to domácí. Jo. To nemusí mít nálepku biopotravina. Vůbec neuznávám biopotraviny z Číny, jo, nebo prostě nějaký daleko přivážený. Ale když vím, že to někdo vypěstoval na svý zahrádce, dal do toho ze sebe to nejlepší a dobře, tak to třeba i trochu postříkal, když by, jo, ale to je jedno, ale pořád je to aspoň nějak jako rozumně vypěstovaný, jo, není to nějaký substráty, který v podstatě nejsou ani hlína. A viděla jsem všelijaký dokumenty, jak se dneska taky pěstuje salát, jo, že už to je v nějakých substancích a tak dále, takže chtěla jsem fakt potravinu pro to dítě. Protože já sama jsem na reálných potravinách vyrostla. My jsme měli tu domácí zeleninu, my jsme měli domácí maso. Vlastně pro co se chodilo do obchodu, to bylo minimum. A chtěla jsem tomu svému dítěti dopřát to tež. Pro co se chodilo do obchodu, to bylo minimum. To přesně, to je moje jasný. Všechno se vypěstovalo doma nebo vyměnilo jako dobře, sama. Tak vím, že vždycky mám pedál 5 korun a šla jsem koupit mlíko a rohlíky. Všechno ostatní jsme nějakým způsobem měli. Rozumím, takže jakoby finální takový to pošťouchnutí bylo to, že jsi prostě pro Lidku chtěla dobrý prostě jídlo a vlastně to bylo těžký sehnat. Bylo to těžký sehnat další i peníze, že jo. Vždycky manžel mi to teda někde sehnal, ale jsem řekl, prosím tě, ten květák, já nevím, stál 60 korun, ta hlávka, je to fakt nutný. Když ten chemický stojí 10. Když bych ho mohl koupit za 10. A tak dále, u všeho vždycky, tak jsem říkal, já to prostě vypěstuju, a teď jsem na mateřský, tak jasně. To zvládnu, tak když to naši mi když tak nějak poradí, babička poradí. A koupila jsem si knihu na to, dostala jsem se k permakultuře, přestože jsem zase psala do Kosmopolitanu článek o Jardově Svobodovi. A tak jsem si koupila tu jeho knížku, abych teda věděla, že jo, o kom píšu. Jasný, a strašně mě nadchla, takže jsem se zabila do permakultury a řekla jsem si, že já budu taky pěstovat takto moderně, nechemicky, v souladu se zákony přírody a tak. A pustila jsem se do toho. No, už první den, co jsem přijela do zahrady, jsem založila blog, protože mi došlo, že s tou úrodou nevím, jak to bude, jestli budu úspěšná, ale ta cesta k té úrodě možná bude to zajímavější ještě na tom, než ten výsledek. No, a že se zase vlastně vrátím skrze to i k tomu svým psaní, který mi na té materské taky chybělo. No, ale je skvělý, že ty miluješ psát a našla jsi to téma. No, že jo? No to jo, no. Což v tom Kosmopolitanu nebudu si představit, že to musí být občas témátka, který... Taky jsem si nacházela tam svoje témata, které mě bavily, ale psala jsem tam i články, které se mnou nerezonovaly. Prostě to bylo zadání redakce, dávka pročtenářky a tak, ale ne. Dneska už fakt píšu důsledně jenom to, co chci psát. Hele, proč bys... proč... jak to říct, jo? Proč zahradničit, víš, jako, když bychom to teda měli shrnout, že ono to tady jako padá, říkáš to, já jsem tak něco malinko řekl, tak proč teda by se do toho měl člověk pustit, který aspoň trošku jakoby o tom přemýšlí, samozřejmě to není asi pro každýho. Hele, pro každýho to určitě není, protože ten, jako, je tam práce, jo. Takže jestli tě nebaví fyzicky pracovat, tak prostě na té zahrádce se tomu nevyhneš. I když chceš pěstovat permakulturně, že třeba ti jako nevadí nějaký ten plevel na té zahrádce, jo, a nechceš to mít úplně do pravých úhlů, záhonky a všechno nějak. Tak i tak se tam prostě pracuje. Musíš vzít ten rýb do ruky třeba, nebo minimálně aspoň nějaký rycí vidle teda. Ohneš si hřbet, ušpiníš se ruce. Tak
pro lidi, kteří nechtějí ohnout hřbet a ušpinit ruce, protože to není. Nebo nemůžou. Nebo třeba no. nemůžou, jo, no. taky, může být. Ale pro všechny ostatní, kteří baví se hejbat, a zase když vidím, jak lidi u nás jsou sportovní, jo, my jsme národ sportovců, tak já si myslím, že jako ten pot je nám vlastní, jo, no, ta dřina. A tohle je fyzická jako aktivita, je blázen. Já jsem byla předtím docela velký sportovec, já jsem jezdila, nevím, prostě na kole šílený kilometry, běhala jsem. A tohle je na stejné úrovni. Já jsem si myslela, že mám fyzičku a pak jsem si poprvé zryla po zemi, no. kam strašně bolo celé tělo, no to je neskutečné. Jako no. Myslím, že jediný rozdíl je, že tohle je užitečný, no. když toto, že jedeš někde na takže jako já jdu na zahradu a mám pocit, že dneska budu dělat něco pro svoje zdraví, jo? Protože vždycky, když s tím, že jsem na druhém konci zapomněla motiku, tak tam musím dopoběhnout zase zpátky, takže srdce jede. Jo? Svaly se zapojujou. Pro mě je to posilovna, pro mě je to sport. Ohebnost i jako trenér, všechny ty jako parametry. Jasně, těch dřepů, co člověk udělá, pak odnášíš, nosíš. Když máš pozemek typu, jako já, že fakt to máš všude daleko, v potoku provodu, konve do ruky, jo, tak fakt se jí otáhnej druhý den. No jasně. Takže je to, pro mě to je sportovní aktivita, kterýž to vlastně s dítětem bych třeba tolik nemohla dělat, když bych si chtěla jít zaběhat, tak nebo zaběhat to ještě můžeš jít s tím kočárkem, ale jsou jiný sporty, kde fakt musíš třeba dítě někomu dát výdat a jdeš sám. A to mě bylo líto. Já se snažím všechno dělat s Lidkou. To je skvělé. A jak to jde? Jde to? No, to zahrádkaření s dětma taky jde, mama. Tak o tom vlastně tak víš, jak mi to šlo, protože Liduška měla rok a půl, když mě tohle to popadlo. Já jsem si to začala tak jako v hlavě sumírovat, že teda se pustím na ty zahrádky, tak jsem přes zimu jsem nastudovala tu Jardovou knížku. Něco jsem tak od těch rodičů vyposlechla, babička mi k tomu řekla nějaký zase svoje názory, jak bych měla zahrádkařit, no a na jaře jsem se do toho obula. No a to měla Letka nějaký ten rok a 4,5. A nejvíc práce jsem udělala vždycky, když lepo v obědě spát. No, protože s ní samozřejmě to šlo problematičky. No. Ale uplynul rok, druhá sezóna, to už na 2,5, můj problém. Prostě už na té zahradě byla jak doma, už to pro ní bylo známý prostředí, už věděla, kde jsou ty možnosti, jak se zabavit třeba, že když je tam sud s vodou, tak do něj může házet kamínky, trávu a míchá to plackem, ale je to polívka, už to jde, a prostě zábava strašná. No. Takže já jsem věděla, že ona se rozehraje a já můžu si vedle pracovat na záhonku, no problém. Já třeba jsem si, že my ty holky máme už větší, tak to ještě možná jako líp vidím, než to vidíš ty, když to taky myslím, že už musíš vidět, že v té konzumní společnosti, kdy děti jsou zvyklí být zabavený, kdy my jsme vlastně jako jejich sloužícíma a děti čekají jako, že tak nějak zabav, něco mě jde, já chci jako věci, já chci pustit pohádku a tak dále, tak pro mě ta zahrada je šíleně důležitá, jakoby výchovný nástroj, že ty děti tam ty práce je tolik, že jo. No. A pak ještě, o čem ty taky píšeš bohatě, vlastně to, co vypěstuješ, tak tam je práce, že jo. Nádherný, šťavnatý, voňavý, kdy se prostě sklízí, krájí, zavařuje, suší, mrazí. A já se, letos teda jsme jako zabrali fakt jako fest, nebejval jsem tak tvrdý, jak jsem teďka. A strašně nám to začíná fungovat s těma holkama, že? Jo, že bereme prostě ke všemu a vidíš, jak jim jako září v oči, jak to baví a vlastně už je to jako jasný, že když se protože tam vidět česky, ten výsledek, no. A my prostě jsme nastavení na to, že chceme vidět výsledky své práce. Jasně. No. A hlavně, že jo, tak jak říká, to mě zaujalo, je pro koho to, nebo proč zahradničit, jako pozor, je tam práce. Freud, no moje oblíbený od Freuda, základní recept na štěstí je Liebenden Arbeiten. No, potřebuješ prostě blízký vztahy a potřebuješ smysluplnou práci. My tady žijeme v nějakých x set let teďka v něčem, co nám náš vztah k práci rozbíjí, že jo? Protože že jo, průmyslová doba a tak dále. Takže nás od malička učí, že se musí nejdřív udělat ta škaredá práce a potom si teprve můžeme vyhrát. A vlastně nám to v té hlavě úplně jako pomatou, že mi pak spoustu činností jako v domácnosti, jak já jsem se jako třeba naučil zpátky mít nádobí a považuji to za jednu z nejlepších činností, kterou si nechci nechat vzít nějakou myčkou. Hlavně zasnovali, že žehlení je výborný, to, že jo, věci kolem, víš tobe, jak Hanka Zemanová tomu říká péče o život vlastně, že to je takový, co normálně jsme zvyklí v dnešní zase konzumní společnosti, tak jsme zvyklí to outsourcovat, že jo, jako si to koupit buď už strojům to předáme, nebo nějakým službám.
tak mi to přijde prostě škoda, protože je to zdroj náplně a radosti a je to vždycky skvělá záminka něco dělat s lidma, ještě blízkýma. To je taky jako sranda. No počkej, zpátky, proč teda zahraničit fyzička? Skvělá fyzička, výchovný nástroj. Určitě. Jídlo. A samozřejmě jídlo. Máš jídlo, no, který víš úplně přesně jeho původ, jak ho pěstoval. Hele, tohle, ale to taky... strašná. A hele, současně já nevyhodím nic, prostě, co jsem si vypěstovala, to prostě s ním. Hmm. Jako to tě naučí, to všechno, nebo to rozdáš, víš, nebo tak, ale prostě máš k tomu, co jsi si vypěstoval, úplně jiný vztah, jako plýtvání jídlem. Máš mimochodem teda mě napadlo až teďka, máš dárky, ty vlastně nemusíš kupovat nějaký blbosti, co tam vememe, jo. Tak my od tebe vždycky vytáhnu se špajsky něco no. A jedu kamarádka. A my od tebe odjíždíme, máme hromadu jídla, že? No, to neustále, jako chleba, to je úplně tradiční u mě teď poslední dobou. A když je sezóna, tak ze zahrádky, no a v zimě na sušení bylinky. A všichni, a jako lidi mají z toho radost. Mají, protože nemá každý tu zahrádku, nebo můžeš pěstovat i na balkoně samozřejmě, jo, na terase a tak, ale prostě jako ještě jsem se nesetkala s tím, že by asi nebo jsem jenom nějaký sociální úměny, ale to prostě moji kamarádi, když jak mě se to dostanou, tak jako je to potěší, no. Taky mi zajímalo, jestli jsme v bublině nebo ne. Pak pro mě je to vždycky prostě fakt, už jsem to říkal, záminka nebo příležitost se potkat s lidma. Mě teda to nebaví, jak jsme se o tom bavili dneska už taky, že mě to nebaví samotného. Mm-hmm. Dost často teda se hrabu v zemi sám, ale snažím se, aby ne. A pak to zpracování, jakože krájíme rajčata nebo loupeme švestky, tak prostě se to dělá ve více. Samotnou mě to nebavilo, to jsem měla hroznou krizi ten první rok. Na té zahrádce jsem dělala sama a zpracovávala jsem to sama. Takže když všechno to bylo takový, protože Letka ještě nebyla parťák, byla ještě malá, takže fakt jako těžkost něco nějak moc dělat. A tak to jako bylo dost na mě, no. A ten muž můj tenkrát ještě jako úplně jasně. Se nezapojoval, protože nechápal tuhle tu moji proměnu, tu zahrádkářku, víš. Ono to bylo docela šok pro celou tu rodinu, že ta Veronika z toho města, co nosí šaty a lodičky, najednou se začíná hrabat v půdě. A dneska už mě tak lidi vnímají a berou, a možná zase známí, kterým z poslední doby se neumí představit, že bylo něco před tím. Že bylo něco před slámou v botách, před tím, než jsem měla furt línu za rektem a tak. No. Takže dneska už na té zahradě nejsem sama, protože vlastně muž tam staví domek. Já vedle něho zahrádkařím, tak jako máme společnou aktivitu, která je na obou stranách užitečná, to já jsem úplně nejšťastnější na světě. A do toho, když se tam ještě motají ty děti, který buď chvilku pomáhají, pak je to třeba přestane bavit, tak se tam vymyslejí nějakou svoji náplň. Ale úplně šťastná jsem. Vůbec nic víc potřebuji. Já to právě přemýšlím. A to zavařování a ty práce doma už teďkonc taky, jo, se už uplynul nějaký čas od té doby, co píšu ten blog, takže ono už je 6, tak už mi tady taky jako pomáhá. No. To je dobrý. A když se najde nějaká kámoška, se kterou to můžeme dělat úplně nejlepší. To teda. A ještě taky nevím, ty to vlastně nemáš tolik, určitě toho nemáš tolik, ale moje, to čemu bych řekl práce, je nejvíc u počítače nebo někde uvnitř s lidma. A právě ta zahrada a pak to zpracování je pro mě úplně jako nejlevnější řešení toho, abych se nezbláznil, protože už jsem se párkrát zbláznil z těch Facebooků a toho virtuálního světa, kdy prostě jako fakt jako šaháš na ty šťavnatý, voní to, je to prostě to krásný. No a pak jako vidíš, když se podíváš na naši společnost, tak jeden z velkých jakoby problémů, díky kterému teda ta společnost funguje, tak je epidemie nudy, že my se vlastně jako nudíme. A pak si chodíme kupovat tu zábavu, že chodíme do těch akvaparků, ski parků a shopping parků a jiných parků, tak tady vlastně tohle nemusíš. Ty si vlastně nemusíš kupovat tu zábavu, což je zase vlastně kouzelný v tom, že ty, když si nemusíš kupovat zábavu, tak na tu zábavu nemusíš vydělávat. Tak když nemusíš vydělávat, zase nemusíš dělat ty blbosti, které bys normálně nedělala a můžeš dělat to, co dělat chceš, s lidma, který máš ráda. Hele, to kdyby to přepočítala na peníze, třeba když jako kolik mě stojí udělat domácí kečup od momentu, když si zasadíš sazeničky na okno, pak je přepícháš, pak je dáš na zahradu, zalejváš, sklízíš, otrháváš, tak ten kečup je strašně drahý. Když bych si to přepočítala na nějakou hodinovou sazbu. Ale to není právě po těch penězích, víš? Že jako já bych za takovej, když, no, pro mě ten čas má úplně jako, já to nemůžu přepočítávat na peníze, ten čas, který strávím na zahradě, nebo výrobou těchto z těch věcí. Že bych jako mohla v tomhle čase napsat třeba nějaký článek, někde ho prodat nějaký redakce a tak, ale já bych z toho neměla. Já současně tím, že pracuji na té zahradě, taky vlastně
vydělávám i se bavím najednou. Jo, takhle bych vydělávala na tu zábavu potom. A já tohle to mám z tu samou chvíli. On to je totiž úplně nemůže. Zase z té ceny toho kečupu, která jakoby je vysoká, musím ale odečíst zase ty náklady, které bych utratila za to, že jdu někam za zábavou. Protože pro mě je tohle ta zábava. Takže já se nemusím chodit bavit, tak já vlastně ušetřím na ty zábavy. Takže prostě vlastně ten kečup zase je sice drahý, ale vlastně není. Přesně tak. No. Že tam je ten důležitý právě, že hodně lidí je v tom, jak se někdy říká, krysím závodě, že prostě fakt v pondělí do pátku prodávají svůj čas za peníze, aby pak mohli jako o víkendu něco, z pravidla si kupují tu zábavu. A to vlastně my nemusíme, když si to pak nekupujeme. Že? No. Protože ten život je zábava, že se nám podařilo, jak jsme se narodili vlastně s jednou kupkou aktivit, my jako děcka všichni, že my dva, všichni ostatní. A rodiče a společnost nám z té jedné kupy udělali dvě, že nepříjemná práce a pak ta příjemná zábava. Tak my jsme to, tu čáru vlastně smazali. A to je, myslím, že jako jedno z řešení tady této situace, kdy prostě valná většina lidí vydělala na život, aby pak ho nějak jako si kupovalo. Nebo tu iluzi spíš života. Ty jo, no hele, já nějak lámu si hlavu, jak ti pomoct a nám všem ten tvůj blog a tu knížku dostat k lidem, protože já nevím, jaká je ta čtenost, nebo jako kolik lidí si tu knížku přečetlo, ale když bychom se vrátili k té obrovské tradici, kterou tady to zahrádkaření má, a pak vlastně tohle je takový vlastně, mně ti to přijde, že to je takový jakoby ten, blbý slovo moderní, nemám slovo teďka, ale že prostě fakt ty jsi moderní člověk z města, který, no a teď o tom ještě tak krásně píšeš, se všema těma jako slimáci mi to sežrali, no, sluchlo. No jako to není čistokrevná propagace zahrádkaření, je to nejlepší na světě, já jsem to psala tak, jak se mi to stalo, no, se všema nehodama a problémama, které mě potkaly i mojí vlastní vinou. Ale krásně. Ale i vlivem počasí a tak dále, všechno jsem si nezpůsobila sama. No, takže prostě všechno tam je zaznamenané a asi proto je to tak čtivý, jo, že fakt to se stalo. A mě se tam strašně vidí. Na konci každé sezóny mám krizi a říkám si, a příští rok už mě zaseju. Ale úplně zima a zaseju samozřejmě, protože to je návykový, to je jak životní styl. Jo, jo. A píšeš o tom, o těch jako krizích, to je krásně. Krize mám pravidel. A mě se líbí to vlastně to, jak umíš hezky psát o tom hledání, o tom, jakože tady si něco zkusíš a je to průser, tady něco zkusíš a ono to vyjde, tak prostě jo, ty semínka, tohle to všechno. Až pravdu, že jsem tam objevila svoje téma s tím zahrádkařením. Ani nevím, jak to přišlo, prostě já jsem se rozhodla, že začnu zahrádkařit, dobře, budu o tom psát, protože mně vlastně došlo, že asi nějaký podobný blog není, nevěděla jsem, a když jsem hledala víc informace zahrádkářský, jak něco pěstovat přírodně, tak zase toho tolika nebylo. Tak jsem si říkala, může to být možná zajímavý, přece podobným vývojem, jako si procházím já, musí procházet víc lidí. Který nejsou v tom městě úplně spokojený, který něco hledají jinýho, chtějí odejít na vesnici a teď nevědí, jestli tam budou šťastní. Já jsem to taky nevěděla, že o tom je celá jedna kapitola, jak prostě přemýšlíme, jestli se máme teda opravdu odstěhovat už definitivně z toho paneláku na tu vesnici, kde mám tu zahrádku a udělat tenhle velký krok, anebo jestli ne a co nám to přinese. Tam vidíš tyhle ty trendy. A našlo se to hodně čtenářů. Ten blog, já vlastně ho měla tak na koleně, jo. Spousta věcí tam ani nefunguje jako hodně neprofesionální, protože já úplně na to jako nemám ten čas. Mě baví ta zahrádka, mě baví to psaní a nebaví mě všechny ty věci v pozadí toho blogu, víš, to vkládání příspěvků, nahrajte fotku, jo, prostě tohle je pro mě za trest. Práce s klubítkem, no, klubítko, a další, to klubítko, klubítko se stalo termínem v naší rodině. Jako. Tak klubítko to je pojem, který mám od kamaráda. To jsem si taky od někoho půjčila a ujímá se tak to přesný. Ujímá se to dál, no, je to tak, Facebook klubítko. No. A tohle je tak jako fascinující, že vlastně žena, která se stará o dvě děti, staví dům, stačuješ o život a o domácnost. Já mu tam vozím ty obědy, že jo? Obrovský jako latifundy je tady zpracování všechno toho jídla a ještě dovedeš psát. Tohle já jsem nikdy jako to nechápu. Když mě to baví, tak to jde pak samo. No. To stejně, no. A to všechno, že se hecneš, víš. Ale protože, a hecneš se, protože tě to baví prostě.
Jak jsme se k tomu dostali, když nevím. Já ani nevím, ale... Jo, že jsem zjistila, že vlastně těch lidí podobně založených je víc a že i když ten blog dělá tak jako na koleně, amatérsky, tak vlastně se k tam lidem dostává a začali mi psát hodně, jako, hodně čtenářů. Musí se dostávat. Od mladých lidí podobně, typická čtenářka, jo, taky mám malý děti, přesně, začala jsem zahrádkařit, abych teda se nějak zaměstnala, abych pro ně měla tu zeleninu a tak dále. A už mě to chytlo, už si nemůžu představit, že někdy nebudu. Ale jsou to i starší čtenáři, kteří se zase třeba našli v té babičce, která je taky důležitou postavou ty knížky, tradiční zahrádkářka, která má svoje zkušenosti, postupy, na všechno má jasný názor. Tohle tam řešíš přesně. To je a je tam nějaký generační trošku střet, i když já jako taky naslouchám, protože my samozřejmě pomůžu na té zahradě ve spoustě věcí, ale na druhou stranu mám taky svoji hlavu, že jo, a svoje jako zase nápady. A chci to zkusit třeba nějak jinak. Jo, tak, takže si tam našli i ta starší generace, který se zase viděli v té babičce třeba a já si myslím, že to jako bylo prospěšný vlastně ta knížka pro oba ty tábory, jakože vidějí, že na každý té pravdě je trošku, nebo na každý straně, každá ta strana má kus pravdy. No a je to a čtenáři vnukuje myšlenku vydat to jako knížku. To je skvělý. Prostě na internetu se k tomu dostane nějaký počet lidí, nějaká mladší generace spíš. Knížka, ale musí jako knížka musí. A pojďme v tom pokročit, jako, protože to je tak skvělý. Takže chytla se vydání a knižky. Víš, asi totiž taky jako myslím, že jsi přišla ve správné době, protože taky pozoruju tyhle ty trendy toho, jako zase nevím, jak moc je to sociální bublina, ale hromada lidí kolem mě prostě jsou otrávený z města, z toho prostě jako toxického života. Ale ono pěstovat můžeš i jako v tom městě, jo? To i jo, ale víš, ale jakože to tempo, že ten automobilismus, hluk, smrad, billboardy, že je to do určitý míry jako toxický. Prostě to všechno. No, to tě zpomalí taky. No to jo, protože příroda má svoje zákony. No. Že neobejdeš, a to mě taky hrozně uklidňovalo, že všechno nemůžu řídit jenom já. Něco se prostě řídí bez ohledu na mě a neurychlím růst těch sazeniček. Další věc možná, proč zahradničit, protože ono tě to jako naučí životu. To, no. Což, že my jsme dost jako zmatení, co se tohle toho týče. No ne, jenom že zpátky ještě k tomu jako městskému člověku dneska, že takových věcí mě napadá, ale no ne, jakože ten trend komunitních zahrad třeba, že jo, jako pěstování na balkonech a jako obecně jako to bychom mohli, pojďme ještě možná zkusit nějaký jako další videa, třeba téma jako fakt jako biopotravin versus toho, konvenčního zemědělství, jako to vlastně funguje a co to pro nás pro všechny znamená, že nám tečou pesticidy z kohoutku, že tohle je jedna z cest, jak alespoň maličko pomoct tomu, že prostě ta příroda jako bude v lepším stavu, jako klimatická změna, jo, vzhledem k tomu, jak ta půda. Já si myslím, že nikdo nedokáže vůbec jako představit, ani jako hlavy studované, jaký všechny důsledky to má, co všechno. Přesně, no. Takže prosím tě, tak já jako vlastně kudy chodím, tudy to doporučuju a nějak bych si přál, aby jsme to prostě společně dostali mezi lidi, protože jak tu máme tu tradici, tak a plus ještě navíc je ta doba jako fakt připravená, že hromada lidí, která jako co teda má vlastně dělat. Jak jsi popisovala ten, víš, ten stav, jakože, jak jsem ti říkal, ani, jakože, tak přesně to, jako potřebujeme takovou literaturu, jo, super čtivou, myslím si, kdy, že já vlastně leta nečtu beletry, protože furt jako hltám, snažím se jako pochopit, jak ten svět. Snažím ty informace. No, jo, a tohle je taková, jako, vlastně mi přijde jako kombinace. Takže no, já jsem sama vlastně nevěděla, jak to potom, když jsem psala jako anotaci ty knížky, co to je poje, protože tam jsou, to je příběh, to je literatura, jo, beletry, ale na druhou stranu jsou tam i jako nějaké recepty, jsou tam návody, jsou tam zkušenosti, vlastně ty si z toho můžeš odníst i informace pro tu svoji zahrádku. Jo, takže není to jenom jako nějaký zasmání se veselým příběhům, ale vlastně to je reálná informace, no, ale to je co tam je. Ale ty praktické vlastně ty recepty, to já třeba dělám takovou tu, nevím, jestli to ještě děláš, takovou zamaskovanou polivku těma bramborama. No, pořád. No, to na to jsem najedl. Tam se schová tolik zeleně, když je v sezóně přebytek, tak zřejmě na jaře do jednoho vrence rozmixuju a nevím. Těším se na jaře, chci vyzkoušet tu břízu třeba. To mě taky jako nadchlo. No. Pesto, ty děláme ze všeho. Konec zeleninových odmítačů. Jo, no. Tak
že já popíšu pořád, samozřejmě, když na to mám jako čas, jo, taky jsem si procházela období, když jsem si říkala, protože víš co, když píšeš o zahradce, tak to nejzajímavější se děje v létě. To máš spoustu témat, to se to všechno prostě na té zahradě odehrává. Hmm. No ale současně potřebuješ na té zahradě bejt a pracovat a ne sedět u počítače. No, já vím. A jako cvakat to do toho internetu, jo. Takže no. Vlastně jako na tohle já nejvíc narážím jako na problém, že v zimě, když mám víc času psát, tak ale zase nejsou ty témata už živý, už jsem to zapomněla, už to, není to, už to není to ono. A když je z té zahrady toho plná, tak bych potřebovala to jít sepsat, jenomže já to taky potřebuji zavařit, zamrazit, udělat oběd. Vedle toho děti, no, manžel, zastavba. No, a tak dál, takže články přibývají pomaličku na tom blogu postupně, některý mám rozepsaný a nedodělaný. A ta knížka mě tenkrát, jako když jsme se teda rozhodli s knihovnou, že ji vydáme, ten blog, tak mě to donutilo dosednout, dopsat všechno, zeditovat to a jako uzavřít nějaký první dva roky svého zahrádkaření a to je vlastně výsledek tahle knížka. Mm-hmm. Ale píšu dál, že? Takže už mám příběhy zase z další 2,5 let a spoustu těch nedopsaných. Takže jako určitě bude další knížka, jenom musím najít tu chvíli na to, asi tu zimu teda nejspíš, využít. A zase to jako sepsat. A co by ti teda pomohlo nejvíc v tom? Co mi pomohlo, ne? Co mi pomohlo? Já bych potřeba mít víc času, s tím mi nikdo jako nepomůže. Mm. Takže ty děti musí ještě trošičku malinko odrůst, protože už jsem taky vyrostla z toho psát to všechno úplně jako po nocích. Prošla jsem si takovou... I zahrádkáři mají občas deprese, ale i krize. Jo, taky jeden článek z nedávné doby byl vlastně o tom, že tady jako píšu, jak je to super v přírodě a všechno, ale potom sama, a jak všechno má být přírodní a bio, a já vlastně se tím sama neřídím, protože přírodní a bio je jít večer spát, že jo. Když zapadne slunce, taky si máš jít lehnout a ráno vstát a vyspat se nějaký počet hodin a vstávat odpočatej. To je přece zdraví, aby já jako tohle to všechno v rámci zahrady dělám, aby jsme byli zdraví, jo. A potom to sama popírám tím, že jako nespím, jo. Takže už jsem si taky dala nějaký jako limity a říkám, nemůžu jako do sebe zničení, jako i když mi to baví to psaní, tak ale ráno se chci probouzet vyspala. No jasně. No, takže... A to je taky jako další, pojďme ještě nějaký jiný povídání domluvit, protože mě se tady otevřilo asi 55 témat. No my jsme se hlavně domluvili na návštěvy, že jo, takže... No. No ne, ale protože víš, co si myslím, že jako problém, který tady jako slyším a který pozoruju u mě a u všech ostatních, je, že my žijeme v těchto těch hloupých malých rodinách, kdy je paní a pán. Dost často ještě tak, že pán je odjetej a paní je sama na všechno ostatní, že jo. A takhle to prostě v minulosti nebylo a proto je to prostě na palici. To je další věc, co jsem si letos na jaře našla čas přečíst si konečně v klidu Babičku, Bože Němcový, takovou klasiku. Četla jsem ji v minulosti, ale to bylo v povinnosti, že jo, na maturitu, na zápočet, tak to nesi nevychutnáš. A teď jsem si to přečetla, protože jsem fakt měla ten zájem. A jsem si říkala, no, tak prostě ta komunita, jak žila, víš, jak si ty lidi pomohli, ale jak jim to ušetřilo práci, čas. No. Dneska jsme strašně roztříštění a přiděláváme si tím práci, no. Že to všechny, každá ta ženská to zavařuje sama. Ono to je důležitý pro konzumní společnost, protože když nespolupracujeme, tak pak nakupujeme. Že protože nepůjdeš si počít vajíčka k sousedovi, který ho neznáš. Ale tak vy taky na tom v Nový Bromově pracujete, že jo? Jo, tak... Tamhle soused. Jo, sousedky, vajíčka. A já si myslím, že to je jediná cesta teda. Jakoby udělat si síť blízkých lidí. Tak je rozhodně pro mě pohodlnější si pro vajíčka k sousedce, než muset se do auta jet do krámu. No. Takže když, no, nehledě na to, že ještě se navíc můžeš podívat k ní na dvorek, jak tam ty slepice prostě. A úplně nejlepší je, když nevíš, to jsou děti. No. Protože my jsou zrovna někdo soused. Přesně. To je úplně nejvíc. Tak jo. Hele, tak pojďme to pojmout jako takovýhle jenom úvodní představení. Já ti moc děkuju. Prosím. No, děkuju tobě, Tome. Děkuju za to, že tu knížku jsi si vzala vlastně takhle jako k srdci, že ji prodáváš taky na svém stránce. Já musím. Protože my jsme do toho vydání ty knížky šli s tím, že se bude prodávat tady, v Lounech a na mém blogu. A i lidi odjednat neměli jako možnost se k ní dostat. A skrze tebe jo, takže... No ale jinak, tak. Jako to je tak prostě... Ty to děláš prostě, víš co, ty jsi jako našla něco, v co opravdu věříš. No. Teď to děláš opravdu dobře, protože jsi vypsaná a teď jako a vlastně píšeš o tom svým experimentu. Tak to je tak magnetický pro lidi, kteří tohle to zajímá, že to si jako samo najde cestu, si myslím, ale tak je, myslím, že potřeba to tak postačit. Jasně. Paráda. Tak děkuju. Já taky.